Ahoj všem. Dobrý večer. Tak já se jmenuji Roman Kotlár, přijel jsem k vám z Týnce nad Sázavou a přijel jsem vám vlastně zaspívat jednu španělskou písničku od kapely Bad Boys Blues 80. let. Takže já si myslím, že tady v České republice je přerokováno a těch rockových kapel je tady strašně moc, X. Určitě tamhle pan Slavo se mnou, nebo jak se jmenuje? Slavo. Jméno? Dobrý den, volám se... Slavík, já vím, že Slavík, volám ale... Volám se Jaroslávík a toto jsou moji kolegovia tak, Lucie Slavík, Bíla a Martin bude, Dejder. Tak, určitě se mnou bude souhlasit. Tak a já, my bychom se rádi dostali... Můžete ma volat Slavo. Roman, tak, jste Slavo. První člověk na světě, kterému povolujem volať ma Slavo. Jo, tak dobrý, díky moc. Tak, no, Bad Boys Blue, Modern Talking, určitě tuhle éru znáte. Podľa mňa tento pán je nedocenený DJ, ktorý strašne chce moderovať medzi pesničkami, čo už sa dnes nerobí. Tak si rozprávať. No tak, dobrý, tak. Ne, počkejte, ne, žádný zpívání ešte nebude. Ešte ne? Já si tak... myslím, přišel jste sem takhle krásne mluvit a to je to vaše číslo. Ne, já jsem jenom přišel ukázat, že existuje i jiná muzika, jiný styl, který má vlastně, je to muzika, která má emoce. Jo. Roman, vy ste prvý človek v Česku, čo dokáže povedať slovo emócie a pop music v jednej vete. Áno, no. A taky 80. léta něco novýho. Ale... A také. 80. roky niečo nového. A ešte vás poupravím. 80. léta, to je muzika, která má budoucnost. Která má budoucnost. Určitě. Tak můžeme? Pomeň na to. Jdeme. Tak jdem. Prichádza pecka. No a ne je to. Emoce. Víc ukazujem. Todo è der star in Milano. Una abitación al estilo italiano. Mañana me deportiamo. E por la mañana nos tres... Por la mañana, to znamená, že si niečo stane zajtra. Má to text a má to... Má to melodii. Má to hudbu. Má to jako duši, jako obsah. Y bésame otra vez. Y otra vez. Tolik tak. Slov a pak takovejhle přednes. No já vím, no. Já vám to musím říct takhle, jako... Ne. Asi... Vy už ne, já to chci slyšet. Řekněte nám to. Já vám to řeknu. Já vám to řeknu popravdě, protože mám za sebou už něco odehráno. Něco naspíváno. Doopravdy, asi, já si myslím, že tady asi nikdo. Akurát vy. Ale tady z obecenstva asi, myslím si, že ne. Jo? Takže můžu říct tenhle názor, jo? Já to chci říct takhle. Na tohle... Řekněte. Nemáte jako dostatečný buňky. Cit, cit. Ale já se to teď neslyšel, co říkal? Ne na muziku, pozor. Vnímání muziky, jo? Ne. Takže já jsem se nepřišel hádat. Já jsem se nepřišel hádat. Ahoj. Co? Ještě nepovedali, ne? Ještě porota musí povedat. Jo, porota, aha. Tak dobrý, no, oni mi ukázali hned ven. Tak pojďte na to, no. Já už jsem slyšel kritiku. Vy jste ji slyšeli taky, takže už si nemáme skoro asi co říct, no. Roman, my si máme povedať to hrozně veľa. Roman. Ano. Já jsem nepřišel řečnit, no. Hovorím k vám jako... Ne. Hovorím k vám jako váš nový kamarád Slávo. Já vás chcem v ďalšom kole. Ale nebudete spievať. Budete... Ne. Robiť tohto DJ, rádio DJ, niečo nám porozprávate o stave hudby. Tak chcete říct, že to bolo špatne zaspívaný, nebo... Nebo co ste chtěl tím říct? Co ste chtěl tím říct? Že ako komik ste famózny, ako DJ ste úžasný, ako moderátor, ako človek, ktorý príde a má svoj... Co ví DJ o muzice, když to vezmeme takhle? Se bavíme o muzice, ne? O pouštění CDček. Nemáš buňky, pochop to. Ne. No, abych si to nemyslel. No. Víte, a v tom je ten problém. A já jsem se přišel hádat. Tak mi řekněte ten verdik a naschledanou, no. Jo, v Německu to je top 1. Modern Talking, Bad Boys Blue, Sandra. Určitě, počkejte. Určitě víte sami. Tak. Ne, moment.
jsem neřekla svůj verdikt a já vám teďko udělám něco ale strašného, ale strašného. To jste v životě nezažil. Ne, jo. Já vás chci vidět příště znova. Ode mě jo, máte díky. Ano. Dvakrát ano, bohužel postupujete. Ahoj. Co, pane, čo? Nevím. Ale chci to zas. Fuha.